Já jsem připomínala a připomínám, že 12.12. tohoto roku, čili roku 2020, v pozdních večerních hodinách, v podstatě již tedy v nočních hodinách, došlo ke kvantovému výbuchu. A tady v tomto kvantovém výbuchu a v té perokresbové vlně, která se potom následně šířila a stále šíří, a ona se upřesňuje, tak bych řekla, jako více a více výrazněji, zřetelněji rysuje, tak, že tedy se budou měnit osudové kvantové prvky a mění tedy ty kvantové prvky, které byly zavedeny v mezopotámské éře. Ta Mezopotámie, ta její oblast, já bych spíš mluvila o té náhorní plošině mezopotámské, nikoli v sumerské, ale šumerské. Šumer to měli jako výslovnost, přímo sumeřanéky se vyslovovali tedy jako šumeřané, svoji zemi nazývali Šumer. Tam se evidentně nazhromáždili koncepce pro tedy všechna realitní náboženství. Náboženství, která tedy jsou vázána na nějakou realitu. Ty osudové kvantové prvky, já mluvím o kvantových prvcích, protože tím míním v podstatě realitní prvky. Čili do určité míry bych mohla tedy místo osudové kvantové prvky říci osudové realitní prvky, jenomže já upřednostňuji ten termín kvantové prvky, osudové kvantové prvky, protože on tedy zahrnuje také tu nejenom tedy realitu psychiky, ale realitu vývoje. Obsahuje vývojovou realitu, reciproční realitu a také tedy, jakmile tedy už mluvím tedy o realitě a vývojové realitě, tak samozřejmě realitu astrologickou, astronomickou a v podstatě tedy všech těch prvků chemických, fyzických a biologických cyklů také. A v podstatě i ta přítomnost toho systému draka, mlaka a hada v lidském systému je z určitého hlediska také kvantová realita. Ta kvantová realita to znamená, že my tedy vnímáme tu realitu podle sebe, podle té svojí kvantové frekvence, na kterou jsme vjeli tady do tohoto planetárního úseku života. A my tu realitu vlastně vnímáme podle sebe, že? A podle toho tam tedy přidáváme své prvky. To znamená třeba, když bych vzala teď náš aktuální život, tak někdo tedy takový ten teď ten časový
úsek, ve kterém se nyní nacházíme, tak jsme se dozvěděli o druhé světové válce. My tedy, kteří jsme na té videokonferenci, tedy této, tak jsme ji nezažili a každý jsme se o ní dozvěděli někdy jindy. Většinou tedy v takové podobě, v podobě filmu, že když jsme již byli schopni tedy nějaký takový film váleční zhlédnout a potom ve škole, ale také někteří z vyprávění rodičů, kteří to zase říkají ze své prožitkové reality. Takže vlastně my tu realitu, jak historie těch návazností, máme vždy od nějakého subjektu. Je tedy v subjektivním podání. A tady v tomto subjektivním podání tam přicházejí tedy určité ty realitní radiace. Do toho tedy je zakomponována naše schopnost tady tuto realitu poskytnout. A my si tam přidáváme, my si ji vytváříme na základě dat a na základě emocí, které při zhlédnutí filmu nebo čtení nějakých dokumentárních informací nebo i tedy z toho osobního podání rytmického, ústního, tak my prostě tam znovu do toho vkládáme. Takže například ta druhá světová válka, ona již vypadá teď k tomuto datu tak, jak je tedy tam ta koncentrace všech těch lidí, včetně těch, kteří ji prožili, nebo i zapřičinili, prožili, potom převyprávěli, nebo vyprávěli i těch, kteří se o ní dozvěděli, někteří používali politicky, že snažili se to různě interpretovat podle svého. A nyní my tedy máme v tom kvantovém prostoru, v tom kvantovém poji druhou světovou válku, která ale vypadá jinak, než vypadala v době, kdy tedy prožívá. A tady vlastně hrají roli ty mechanismy kvantové, které poskytuje věda, kvantová mechanika. Já nic nemám proti vědě jako kvantové mechanice, ale vlastně jedná se tedy o ty jevy, které by se mohly nazvat kvantovými mechanismy a které tedy vědci, kteří ten obor uvedli v existenci, tak za to nemají samozřejmě zodpovědnost, nebo alespoň nepřímo, jako do jaké míry se na tom podíleli v minulosti, tak to nemůžeme hodnotit samozřejmě. Takže my tady nyní máme tu druhou světovou válku. Já dávám tady takový obecný příklad a ona prostě, tam ty kvantové mechanismy bublají. A ta druhá světová válka je zajímavým příkladem právě z toho důvodu, že již tedy tam byly dva takový základní největší hráči. A to byla německá, nacistická, já tedy řeknu říše, když takto se nejmenovali, a Sovětský svaz. Oba dva
táty, kteří čerpali vědomosti pro vědu i pro tajné výzkumy z magických rituálů, z magických zkušeností svých obyvatel a nebo tedy i obyvatel jiných zemí. A tady tyto dvě mocnosti v podstatě obě dvě používaly magii a i určité psychotronické a megatronické postupy, to teď mi přišel na vědomí ten termín, megatronické postupy, jak tu světovou válku vést, řídit. A to ukončení tady této druhé světové války bylo možné prolitím nevinné krve anebo prožitím tragickým nevinných osudů, nevinných lidí, nevinných vůči tedy té kvantové mechanice té války, protože i ona opět ty kvantové mechanizmy někde naplnila, někde si nabyla, tedy samozřejmě z minulosti. A nebo očistou těch lidí, kteří na tom, očistou utrpení těch lidí, kteří na tom nějakým způsobem měli tedy podíl. Ale ona de facto neskončila, ta druhá světová válka, protože tam už tedy ty kvantové mechanismy byly vědomě používány, když nebyly chápány jako kvantové mechanismy, tak my tady máme do dnešní doby. Takže a ona potom tedy sebou nese i všechny ty, tu chemii i tu fyziku těch výzkumů. I tedy těch tajných výzkumů a nejenom tady toto. A tady tyto osudové kvantové prvky, které potom se naprosto eskalovaly v té druhé světové válce, tak ty mají počátek v té mezopotámské éře. Proto se tím obdobím té starověké Mezopotámie a předstarověké Mezopotámie, té přededenské Mezopotámie stále zabývá. Takže když tedy se podíváme na na to období od počátku těch kvantových prvků v té preexistenciální mezopotámské éře až do nynější doby, tak si můžeme uvědomit řetězec reakcí jak fyzických, tak chemických, tak astrologicko-astrofyzických, včetně tedy reakcí karmické hmoty. A tady tento výstup z kvantových mechanismů je výstupem tady z tohoto řetězce reakcí, protože on pořád proudí. A karmické hmoty, čili je to výstup z řetězce reakcí a z karmické hmoty. Já jsem v souvislosti s volnými energiemi sdělila, že v té časové přesničce, to znamená v tom období, kdy se překrývají ta dvě desetiletí výstupu,
tak, že má tedy dojít k takovému přechodnému časoprostoru, vytvoření přechodného časoprostoru a v tomto přechodném časoprostoru, že se má vytvořit několik vývojových linií pro tedy akceptanci tady těchto změn, protože ne každý člověk je prostě tu změnu schopen prožívat stejně. Ještě tedy k té realitě upozorňuji, že ten výstup z těch kvantových mechanismů znamená výstup z toho chaosu těch realit i náboženských realit do prožitku té jedné reality, stabilizované pro každého. A tím tedy bude odkyšen chaos, zmizí chaos. Ale v tom přechodném časoprostoru, kdy tedy se ty první změny začnou rýsovat, možná i realizovat, tak má právě pro tu akceptanci tady těchto změn vzniknout několik vývojových linií člověka. To já bych to také nazvala jako přechodnými rasami, ale nikoli v váhavém smyslu slova, protože víme, já jsem to již dávno oznámila a stále to zdůrazňuji, že každý, kdo vyšel z Boha, je drahocenný. A ta nauka Amestas, to poučení Amestas, nebo teď ta výuka Amestas poznávání, které přichází přes Amestas, vychází tady z tohoto základního pohledu. Čili není nižší rasa, není nižší člověk, není nižší bytost. Pokud někdy takový termín ještě použijí, tak tím míním nižší v nějakém systému hodnocení na základě nějakých projevů, že? Takže pokud třeba mluvíme o kosmické propasti, tak ty bytosti, tedy potom tedy bychom mohli nazvat nižšími bytostmi, pokud je bereme v úhlu tedy té návaznosti na tu kosmickou propast, ale správněji by tedy se mělo říci bytosti kosmické propasti, nebo prostě nějakým jiným způsobem tady toto určit. Bylo by tedy lepší používat tedy ten termín, který nějakým způsobem konfrontuje zrovna momentální situaci té bytosti, ale nikoli v její hodnotu, že? Čili takto můžeme i říct nižší bytost, kdy ale konfrontujeme její stav, ale nikoliv její hodnotu v duchovním srdci. To znamená, že ani tady tyto vývojové linie nebo rasy tady v tomto přechodném období nejsou v tomto smyslu hodnotící, ale mají tedy umožnit vývoj těch bytostí lidských, nebo v podstatě tedy bytostí inkarnovaných, ať jsou tedy na zemi, anebo již přešli na jiný břeh života, tady ten život na zemi v lidském těle prožili, aby jim umožnili
vůbec v tom časoprostoru žít, být. A aby v podstatě nějakým způsobem v tom vývoji mohli pokračovat s tím, že se počítá nebo doufá v optimální řešení, že nakonec všechny splynou v tu jednu linii a to je ta nejvyšší člověk zlatého věku. Ty vývojové linie se vytvoří podle současného duchovního stavu. To je první kritérium. Druhé kritérium je podle duchovního půdorysu diagonály. To znamená, že tedy se nám člověk může jevit ještě jako hodně podléhající pokušením a pudům nebo zmatkům, ale přitom tedy jeho půdorys diagonály tam má i vysoké duchovní prvky, že se třeba jedná o anděla, který si na sebe tedy nabral hodně temnoty a probojovává se tedy ke světu a zpracovává ty temné prvky. A potom tedy podle kategorií bytostí zrozených na planetu. Protože některé ty bytosti, které přicházejí třeba z nějakých podsfér, tak nejsou ještě auricky vybaveny, co se týče transformačních aurických polí na pobyt v takovém přechodném časoprostoru jako plnohodnotně a v podstatě tedy také ty volné energie, to je hojnost. Také na konci tedy tohoto období, tohoto šestiletého, ty časové přesmičky, nikoli smyčky, ale přesmičky, tak by mělo dojít již k tomu, že ta kometa hojnosti, která vyletěla, byla oznámena na konci roku 2015 a někdy tedy v průběhu prvních měsíců, tak já si to nepamatuji přesně, tak se uvolnila do prostoru slunečního kosmu, tak má být to již postřehnutelná, viditelná. A kometa hojnosti, ta je vázána na volné energie, protože volné energie, to je hojnost. Ony, ty volné energie tady takto uvolněné, nikoli vyrobené na principu nějakých astrálních přístrojů nebo na principu nějakých těch nižších technologií, ale na principu tedy toho transformačního vzestupu planety a energetických polí, tak to je vlastně hojnost. A je to i hojnost vztahu, protože lidé ty vztahy budou moci prožívat plněji, nebudou vázáni karmicky k té hmotě, budou se spolu moci jinak propojovat a jinak komunikovat. Ale tady toto samozřejmě závisí také na tom, jak mají lidé zpracováno ego. Hlavně tedy tam v tom bodě, kde tedy dosáhli toho stavu milosrdenství, soucitu a přání dobra všem.
ale i ta aplikace v životě, že jak říkám, to nemusí znamenat, tak to nemusí to znamenat, že lidé, kteří potřebují peníze na to, aby prostě tady v této struktuře prosazovali nějaké užitečné technologie nebo projekty, tak oni ty finance tedy žel potřebují, ale samozřejmě to hodnocení tam je tedy na základě toho, na jaké projekty to dávají a s jakým úmyslem. Tady toto nám nepřísluší hodnotí, že to je případ od případu, kdyby tady těchto lidí nebylo, tak by s námi bylo zle, protože tady máme ten kapitalistický tok peněz. A jak tedy jsem se už zmínila letmo tady do těchto linií, tady v tomto meziprostoru, tedy v tomto přechodném časoprostoru, tak jsou do ní zařazení, rozdělení, tedy také ti, kteří takzvaně zemřeli a nejsou inkarnováni tady na zemi. Ještě tedy k té druhé světové válce. Samozřejmě, že Sovětský svaz se bránil, že takže on musel vyvinout také nějakou strategii, nebo logicky tedy starý použil také své mágii, jelikož všichni věděli, že Hitler používá magii a že dělá magii. Takže to nebylo tedy tak, že ten Sovětský svaz by tam hrál tedy takovou tu primární roli v té magii, ale každý, jestliže napaden nějakou zbraní, tak prostě nějakým způsobem se snaží útočit proti té zbraní, že bránit se proti té zbraní. A to, co se tam tedy vyvinulo, vzhledem tedy také k tomu, že do toho přispívali mágové z celého světa. Ta druhá světová válka byla z určitého pohledu válka mágů. Do toho přispívali francouzští mágové, samozřejmě němečtí mágové, i ti, kteří byli proti Hitlerovi, tak prostě do toho přispívají v tom smyslu, že tedy chtějí něco dobrého ve smyslu, tedy, že to dělali pro dobrou věc, takže ta druhá světová válka, to už byla válka mágů. A ta očista tam tedy přišla přes ty. Samozřejmě, že tedy se válčilo i technikou, že válčnou, o tom není pochyb, to já nespochybnuji. A nyní tedy mluvím o těch kvantových mechanismů, o těch kvantových mechanismech. Takže jestliže tedy mluvím o kvantových mechanismech, tak se zaměřují tady na tuto stránku. A na úrovni těch kvantových mechanismů ta druhá světová válka stále probíhá i na úrovni tedy pokusů na lidech, že jsou magické pokusy na lidech, psychotronické pokusy na lidech, snaha o programování životu, o přeprogramování životu. A tady tedy upozorňují na to, že programátorem lidských životů, jako programátor osudu lidský je uváděn
jeden z těch Anunnaki. Ale to nebyl již tedy ta Anunnaki rodina, bych řekla, nebo ta komplexní Anunnaki entita, již tady nebyla přítomná, to dělal prostě jiný duch, kterého Sumeřané nebo Mezopotámci, starověci prostě ztotožnili s jedním z těch Anunnaki. Byl to tuším tedy Enlil, jménem Enlil, a ten tedy je tedy pokládám za plátce a strůjce lidských osudů, tak oni to měli jako své božstvo, ale já to právě vidím v tom mezopotámském prostoru, že ten duch nebo ti duchové, kteří byli kolem něho, tak že vlastně využívali ty kvantové mechanismy, které jsem ostatně přišly přes ten znečištěný atlantský prostor, protože ten prostor nad Mezopotámí, celý ten mezopotámský prostor je taková kosmická civilizační křižovatka a tudíž tedy i taková trasa pro působení atlantského krystalu, nebo takto pro působení takových těch atlantských radiačních válců. To vysvětlím později, doufám. Ten pojem, ten termín atlantické, spíš bych řekla rezonanční válce, tak. Takže vlastně my to tady pořád máme. Ono se to stěhuje do různých lidských osudů, že máme tady tragédie rodin, které byly postiženy těmi pokusy psychotronických zbraní nebo programů. A máme tady opět používání těch zbraní, ale také biologicko-rezonanční zbraní těch typu zbraní, které jsou vázány na ty kvantové mechanismy, je více. Takže ta druhá světová válka na úrovni těch kvantových pojí stále prochází jak kolektivním vědomím lidstva, tak kolektivním tělem lidstva a kolektivním osudem lidstva. Tak zavolím se na pís. Já se vrátím k mýtu stvoření světa. Vím tedy hlavně tomu biblickému, jak ho máme zapsán, prezentovaný, jako máme prezentovaný v Genesis. Já to vidím tak, že já již další dobu mluvím o tom, že vlastně ty mýty stvoření, že to stvoření člověka probíhalo v několik vlnách tady pro tuto naši realitu D3, že to bylo několik vln, a že tedy to nebylo, že se nejedná o to původní stvoření člověka Bohem, že to již je tedy tady v té naší kvantové realitě. Kdy si ten duch stvořitel, který ale není Bohem, tím s velkým B, tou prapodstatou bytí, tak
si on vlastně chtěl převzít roli stvořitáře. A tam tedy došlo k tomu, že tady tento duch, který v podstatě člověka usmrtil pro jeho vnímání té rajské reality. Člověk byl usmrcen a do nižších poloh existenčních pod nebeskými a rajskými, tak proudili jenom, já bych řekla, kapky jeho krve. Tak to vidím. A opět mi přichází na mysl Ježíšova, že tajemství života je v krvi. Takže to, co tedy se stalo, bylo, že ten duch člověka zabil, ale neměl ho, zmocnil se jeho genitálí, to ano, té tvůrčí složky, ale neměl, on ho nezabil vědomě, ale v rámci tedy těch jako cíleně, ale prostě člověk tu realitu těch pokusů zahoubných neunesl, ta jeho božská podstata tam usnula. Jako pro tady tuto realitu D3 bychom mohli říci, že zemřel. Správnější termín tedy je, že usnula. A já to vidím tak, jak z toho rajského, ale z toho božského rajského prostoru, ne z té božské zahrady, jak nám tady prezentuje Genesis a ten sumerský mýtus nebo jiné mýty. Tak jak proudí kapky krve a padají tedy na tu hmotu, která také se propadla, je prostě byla poškozená a byla tedy v silné destrukci. A to, co tedy ten duch, aby člověka měl, aby nebyl sám, aby s tím člověkem dál vůbec něco mohl dělat, protože kdyby zůstal bez člověka, tak také nemůže nějakým způsobem existovat podle takové té svojí prominence, jakou v sobě měl tady tento duch. Budeme ho nazývat duch pádu, nebo nazývám tedy duchem pádu. On do určité míry je totožný s Luciferem, ale není to jenom Lucifer, není to jenom Jitřenka. Ten duch pádu, to je obsáhlejší a širší pojem. Takže vlastně, takže kapají kapky krve člověka, toho původního Adama. A ten Lucifer s těmi kapky krve, jak padaly, tak mísil s prachem země, ale s tím informačním, ano, s těmi informacemi hmoty, tak jak ji měl v té destrukci, nic jiného neměl k dispozici, a stvořil tedy nějaké ty základní, nějaký takový základní tělesný systém člověka, který ale neměl ještě duši a ducha. A to oživení té reality udělal tedy sám sebou, tedy tento duch pády, že tím dechem vlastně vdechl do toho člověka prožívání té reality.
A proto v té Genesis ten Adam a ani Eva tedy, když bychom tedy brali ten sexuální protipol, tak oni tam nemají ani duši, ani ducha. Oni v podstatě jsou tím tělem, které, protože do té krve, ta krve měla v sobě kódy ducha i duše. Takže oni vlastně ten princip toho ducha a duše měli v té krvi. A proto znovu připomínám, že tedy, když se pohoršuje Bůh nad člověkem, tam nad člověkem, tak říká, proč můj duch, kterého já jsem tedy do něho vdechl, do tu realitu, se má trápit nad člověkem, vždyť je jenom tělo. Protože ten duch, to byla vlastně ta realita. Protože on toho člověka musel nějak napojit na svoji existenci, na svoji realitu. A skrze toto napojení napojil tedy i ta zvířata. Mláčkové, máte tady k tomuto dotaz nebo komentář? Takže můžeme pokračovat, ano. Takže takto tedy vznikl ten realitní člověk, já bych řekla ten kvantový člověk. Ale duch jako Adam, ten v té ještě prapůvodní jiskře rajské, tak ten byl vázán ještě také na realitu toho stromu života. A já ho vidím, jak ještě prostě jako taková jiskra. To bylo jako když ten duch pádu uhasí oheň životní existence toho Adama. Potom tedy byly ty kapky krve. A ta jiskra toho života z Boha, kterou Adam měl v tom dvojprincipu s Evou, tak ta jiskra sestupovala. Ona proudila stromem života, protože ten Adam byl stvořen pro možnosti tvorby a průniku všemi formami životních soucen, tedy všemi formami životního soucna. A jako takový, on byl stále oživován těmi formami toho životního soucna, těmi sférami, andělskými, archandělskými, cherubínskými, ale i různými kosmickými. A já ho tedy vidím, jak on se mihotá, ta jeho jiskra, to světlo, tedy v tom stromu života, to je srdce. Ale protože tím, že oni o něm věděli a že on na ně byl napojen, tak tady na úrovni té jiskry toho života on nezemřel. A v té jiskře života byla také jeho duše, nebo také bych mohla říct jeho duch na té duchovní úrovni, ne na té fyzické realitní úrovni. A jediná sféra, která ho přijala, byla tedy ta zvířecí, protože s ní měl nejtěsnější spojení v tom stromě života. Ta sféra sice padla, ale jediná ona ho mohla, jako si mohla být.
Jedině oni vůči sobě navzájem splňovali podmínky pro nějakou koexistenci vývojovou. Takže tady v této jiskře ten Adam se stoupil ke zvířatům a v této jiskře se vyvíjel s tím, že byla ta jiskra vázána na zvířecí těla, různá zvířecí těla, i když on sám se přímo tím zvířetem nestal, protože to je jiná kategorie, ale tam došlo k takovému zvláštnímu projínání. O tom ale budu mluvit patrně až později nebo někdy tedy jindy. Takže ten Lucifer, který byl součástí toho ducha pádu, se tedy v tom činu stvořitelském také tedy projevoval. A ta jedna z těch potop, nebo těch potop, takzvaných potop, nebo lépe řečeno zničení světa vodou, ale to byla jiná voda, než jak známe v mořích a řekách, tou informační vodou, tak ten proběhl několikrát na různých úrovních. A ty mýty to jenom zaznamenaly, protože vědomí těch lidí některých bylo schopno se napojit a zaznamenávalo to do zápisu podle svojí kultury, podle svojí zkušenosti, podle svojí možnosti, podle své možnosti. Takže ten Lucifer, nebo lépe řečeno duch pádu, on v podstatě se pokoušel vzkřísit Adama, ale poté, co tedy použili tady ty jeho genitálie, ty duchovní, to duchovno, tu tvůrčí schopnost, tu sílu, tak tu on potřeboval, to on mu nechtěl vrátit. Nebo již nemohl, to již bylo na program z toho, že vznikly programy vesmíru, programy hvězd. Proto také jsou hvězdy a všechno, co my máme ve vesmíru, je dvojprincipiální. Protože to je jako když z mrtvých vezmete něco, že? A uděláte. Vmísíte to prostě do něčeho. To znamená, celý vesmír je vytvořený z těla Adama a Evy. Z těla Adama a Evy. Takže tím vznikala karmická hmota, že tam dochází ke zvláštnímu prostě ke zvláštní situaci, kdy ten základní princip, ten, který udržuje vazebně ten vesmír pohromadě, tak je z tedy člověka, který padl, ale ten jeho pád se udál díky intrice, on byl přelstěn, byl oklamán. A je tady tedy ta dynamika všude té karmické hmoty,
kdy člověk, který se sem rodí vlastně, stále jakoby skrze tu karmickou hmotu v podstatě, skrze svoji zneužitou hmotu, nebo skrze svůj zneužitý systém, tak je trestán tady za toto. Protože ta hmota, ona má tady, tady tuto karmickou sekeru, toho důsledku, a protože on už je poskvrněný, tak ho tedy vlastně trestá. A ten člověk je trestán za to, že byl v podstatě osmice. A tady do tohoto kola, toho matrixu, tady vznikl postupně i ten matrix, postupně. A ten podklad pro tu kvantovou mechaniku, tady toto je, a proto je tedy tak důležité, aby se ten výstup z těch kvantových mechanismů uskutečnil. Mluvila jsem o té křižovatce. Ta křižovatka, tedy ona má i tu trasu na Atlantidu, na vznik reality atlantského fotonu, čili toho atlantského krystalu, který nakonec skončil zneužitím duchu jménem Eonky, že o tom jsem tedy mluvila již před několika lety a je to na videu Paralelní vesmíry a nějak tak dál. Teď si to přesně pamatuju, ten název. Takže ještě než se rozejdeme, tak pár informací. Já jsem mluvila o tom, že se změní světové strany. Se změnou těch světových stran souvisí také skutečnost, že vyletí sluneční kometa. Já o té sluneční kometě jsem měla program, o sluneční kometě byl program na vysokogalaktickém televizním kanálu. Tam tedy bylo zhromažďování těch základních údajů o té sluneční kometě, ale ona by tedy během toho výstupu z kvantových mechanismů se měla ukázat. Ona v podstatě přinese také informace nového vyššího světla, nového fotonu, také bychom mohli říci. A k tomu, k té změně těch světových stran, ještě tedy, než se rozejdeme, k té změně světových stran, mohu upozornit na to, že ta Genesis, stejně jako Sumer, oni neznali světové strany, tady této D3, to se teprve vytvářelo. A je zajímavé, že tedy v té Genesis Bůh takzvaně tedy z Edenu si udělal zahradu, v Sumeru je to nazývána zahrada bohů, v té Genesis je to zahrada boží, a on ji pěstoval, on takový ten proud té zahrady směřoval k východu. A mně bylo tedy jasné hned tím věmem, že to prostě nebylo k východu, odkud vychází slunce jako dnešní, nebo k nějakému tomu východu duchovnímu, že? Protože východ slunce je spojován s něm
vším pozitivním v duchovním vývoji nebo v duchovním cyklu. Ale a tady toto mě tady potvrdila kniha Henochová, která mluví o branách, které prostě jsou v končinách země. On ten Henoch tu zemi, on ji vnímal, poznal jako nějakou plochu, která někde končí a kde tedy jsou portály v těch končinách. Stejně tak to vnímali tedy ty mýty Egejského moře, ty mykenské kultury, že tedy ta země má někde konec, někde tedy končí. Já to tak vnímám, že z určitého hlediska ano, ale ona končí portály. Prostě na některých těch místech je prostě takzvaný konec toho světa. On to bral jako konec země. A ten konec je jako fyzický, bych řekla. A ten je zakončen portálem. Takže oni to měli tak, a evidentně tedy ta Genesis, ale vůbec celý starý zákon, ta má spoustu informací, které tady toto potvrzují, že tedy oni měli severní, v té době ta mezopotámská kultura, tedy ta civilizace, kdy tedy probíhal mýtus stvoření světa a potopu světa, že měla své portály, jakoby někde na konci, tedy kde byl nějaký konec, a že tedy měla tři portály na východě, nebo oni omluví o branách, takže tři brány na východě, tři brány na severu, tři brány na jihu a tři brány na západě. Ale těmi branami nebylo míněno, že tam slunce zapadá nebo vychází, ale že skrze ně jde osud, osudový vítr. Oni zásah do osudu hodně spojovali s větrem. A takže v podstatě, jakmile prostě tam je směřováno ta zahrada, do které on postavil Adama a Evu, ten biblický Jahve, tak ona byla směřována na východ. Kain po zabití Abela šel také směrem na východ od Edenu. A Eva podle knihy Henochovy měla, teda podle knihy Jubilejí, tak ta zase měla na starosti východní část zahrady. A podle knihy Henochovy, a to je tedy velmi, velmi zajímavé, to vám ještě řeknu, chci vám říct jméno toho netvora, tak ve východní části Edenu se usídlilo démonické monstrum. Ale ono tam patrně sídlilo i předtím. Podmořská stvůra, já zase upozorňuji na to, nebo mořská stvůra, já vám tu pasáž přečtu, což znovu potvrzuje ten můj věm, že ten Eden byl místo, ze kterého tedy ta bytost, která tomu Edenu vládla,
která ho, jak řekla, osídlila, v podstatě tedy Bůh nebo Jahve, nebo nějaký ten základní řídící duch, tak aha, tak toto, to já jsem asi zrovna již nezaznamenala tady o té stvůře, to jsem tedy již řekla. Ale v podstatě tedy podle té knihy Henochovy, tak východní polovinu nebo podstatnou východní část Boží zahrady, tak osídlil strašlivý netvor v ženském principu. A tím se tedy budeme zabývat v tom dalším semináři. A chci tím tedy říci, že to potvrzuje to, nakonec o tom mluví i Izajáš, že vidí Eden tedy také jako možnou step nebo poušť, ale že to je tedy místo, do kterého proudily informace ze spodu, vodní, to navíc nic neměli, my také máme podzemní studny, že podzemní vodu. To teď v té D3 neznamená, že ta voda je negativní, ale v tom symbolismu, v tom Edenu, tak je to tedy původ té vody, toho zavlažování těch informací jde tedy ze spodu. To má tedy ten sumerský Eden. Takže Vláčkové, tady tímto končím. Pokud nemáte dotazy, já se na vás podívám. Lásky moje. Aha, tady už jsou dotazy, ano. Ano, stále jde o jeden vzorec neužitý. No, také by se to dalo říct, on pořád se šířil vlnou, že? Ta kvantová mechanika i kvantová fyzika, to jsou vlastně vlny, které neustále procházejí. A nakonec ten vzorec, tu vlnu může kopírovat i někdo jiný. Tak jak tedy nám kopírují tu druhou světovou válku, že tedy na úrovni té psychotroniky a magie, a čerpají jakoby z té studny, do které tedy se uložilo to negativní, takže mají tedy z čeho čerpat. Ako vstupují do existence všechny těto tvory? Ty zrůdy, že? No, je tedy zajímavé, že tam, kde jsem měla jako svoji zprávu Eva, takže tam to opanovala ta zrůda mořská, ženské sexualitě ženská. Ale je ta většina tedy jako mořský netvor, strašlivý. Strašlivý netvor.